Tak, já vás vítám u tohle videa. Máme 19. března. A trošku zima, ale svítí sluníčko, takže na tom sluníčku to docela jde. Má svátek Pepik, takže mému tačkovi nahoru, všem Pepikům všechno nejlepší k dnešnímu svátku. No a my se tady pojedeme projet po 7 horkách. Takže uvidíme. Tak, tady máme asi ohradu s koňma a s všema možnýma zvířatama, ovce, kozy, berani a takhle. To si ještě pamatuju, když jsem tady pracoval jako brigádu. No a pojedeme se podívat do kempu. Tak já to zase musím naučit na tom brzdit po tom dlouhým teďka neježdění. Tak je to teda tady rozflákaný neskutečným způsobem. Ale uvidíme, kam se tady všude dostanu. Protože jsem říkal, dělal jsem tady brigádu, takže si to krásně můžeme projet. Myslím, že tady půjde po nějakým chodníčku, ale tady jsou hrozný kameny. No, je to tady takový rozbitý. Ale ještě se dá na tom jet, no. Uvidíme. Myslel jsem, že to bude lepší tady ta cesta. Už to tady dlouho nebylo. No. Tady jsou. Ještě to ani není otevřený, ne. Takže se můžeme podívat. Tady je. Tady máme chatičky. Některý mají příslušenství, některý ne. Tyhle ty malý ne. Ty pak tam mají spolu ty společní sociálky dole. Kabel. Tady jsou mobilheimy, ty jsou vlastně komplet. Dálkama se vším, což je paráda. Tak tady to asi vůbec nepojede, protože tady to je úplně rozbitý. A zkusím to projet, uvidíme. Ono to jede i po tomhle. Tady je spousta aut. Máme klubovnu. Jsou pak ty stanový louky, kde potom je stan na stanu doslova tady v létě. Takže tady jenom chci projet. Dobrý. Minigolf, všechno ještě tady zazimovaný, jo, takže nic, co by mělo být úplně. Ty koukání tady není. Jo. To bohužel tady je jako rozbitý hodně, no. Tady jsou ty chatičky, které jsou opravdu úplně jen jednoduché na přespání. Tady máme rozbitej. Dobrý. Jsem tady ještě v květnu chodil pěšky a točil to s touhle kamerou. Ty tady je tím parádně na skateu. Takže to je takový pro mě
zadosti učinění v tom, že člověk, když něco chce, tak si to může splnit. A já jsem prostě toužil potom jezdit na elektrickém skateu možná v 16 letech, a to mě možná ještě ani nenapadlo, že něco takového někdy bude možný vůbec. Takže tady jsou ty mobilheimy, tady vlastně máte veškeré vybavení. A tam je koupelna, sprcha, záchod, všechny tyhle ty věci, což jsou nádherný domky, no. Krásný chodníček udělaný. Nikdo tady není. To je prostě paráda. To je prostě paráda. To si můžete teďka tady se mnou krásně užít, protože fakt je nádherně. Je trošku zima. Kozolo mi to v autě nějakých 9 stupňů tam u nás. Tady možná bude malinko teplejc. Zase byly takový ty fámy, že tady je narváno uprchlíkama z Ukrajiny, a to já se musím tomuhle tomu aspoň trošku nějak jakoby vyjádřit, protože zatím teda tady nevidím žádnou invazi, ale nevím, jak to je opravdu. A každopádně tady je úplně klídek, takže pokud někdo má nějaký obavy z toho, že tady někde je přelidněno, ať už tak nebo tak, tak nic takovýho tady není. Takže říkám, zatím zazimováno, tak jak říkám, je 19. března, takže ono na všechno dost času. Nemáme hráz. Nás to vytahlo a můžeme prčet. Tak, tady už jsem nebyl v tom květnu, takže teď se tady krásně uděláme výlet. Dolází sedmi horky, akorát budu muset ty kolečka malinko utahnout, protože se mi to vrdlá pod nohama trošku víc, asi jsem to malinko vychodil. A tady máme tu dlažbu, tak to není úplně super. Jede to tady po kuskách, no, tak uvidíme. Tak. Jak jsem říkal, lázně sedmi horky. Ještě horší snad, a tam už je silnice, takže snad to už přejedu. Jo, tak tady už to je OK. Tak, teď to dostalo zabrat. Tady máme rybníček další. Tak snad to jsme pro někoho z vás, kdo sem rád chodí tady do těch míst, tak to video bude třeba hezký. Se aspoň připomenete tyhle místa. Tady je to koupaliště. Občerstvení. Tady funguje. Málo už tady funguje. Tadyhle vlastně už končí
možnost vůbec někde jet, protože tady už pak je lesní cesta. Dneska 7 hodin po pravý straně, fotbalový klub a tady je ten areál, kde můžete si vlastně tady potom i dojít na oběd, protože bouly se tady dá hrát. Tak ještě se tady podíváme na jedno takové místo, který by vás mohlo zajímat, protože tady se dělají letní takový parket, letní sedmihorky, nebo nevím, jak se tady přesně teďka jmenuje, tady na sedmihorkách, a tady je různý vystoupení hudební, možná i divadelní, nevím teďka přesně. Tady je v tom místě, kde je potom pódium, to tam je vlastně vidět. A to je vlastně sedmihorský léto, jasně. Tam je vlastně i plakát. Takže to je potom tady. Kdybyste to někdo hledali, tak je to přesně naproti tomu fotbalovému hřišti. No a tam máme cukrárnu, kde se tady dělají vynikající dorty, zákusky. Jsem tady kdysi byl. Taky je to možná zhruba 2 roky. To je krásná silnice, takže to by bylo fajn, co tady bude. Tady je vlastně hotel MM, tady se taky ubytovávají lidi, tady jsou chatičky. Takže to jsou tady nějaký místa, kde se dá je ubytovat a tak. Nevím, jak to tady je, jak se to tady musí potom objednávat a tak, takže pro ty lidi, co jsou zdaleka. Ale tohle to pak je tady krásný, no. Máte to tady potom blízko na Hrubou skálu, na Valdštejn. To jsou všechno pohádkové místa, doslova dopísmené. Točilo se tady vlastně i jak dostat tatínka do polepšovny a takovýhle filmy, takže pokud někoho to z vás láká, tenhle kraj tady, tak rozhodně chybu neuděláte, když sem přijedete se podívat. Jsem teďka na státovku, si myslím, že asi je takový průšvih, že tady odbočím. Což by se nemělo asi, no, na tom skateu, ale hele, ten kousek nikoho nezabije. Tak, dnes si skate přejede, přejel. Pojedeme. Dobrý. Já říkám, tak to byly sedmihorky. Doufám, že mi ještě baterka běží. Takže dejte like, no a mějte se.